Nazdar nerdi, dneska se vrhneme na pokračování High Republic komiksu, který pojednává o nové rytířce Jedi Keeve a jejím mistrovi. Pokud jste neviděli předchozí díl, doporučuji ho slédnout před tímto. Pojďme teď ale rovnou na komiks. Kdysi dávno v předaleké galaxii. Vrcholná republika. Není strachu. Kapitola 2. Vesmírná hrobka. V galaxii panuje mír, vládnoucí báječnou republikou a chráněna ušlechtilými a moudrými rytíři Jedi. Jako symbol všeho, co je dobré, Jediové spustili maják Starlight s dosahem daleko do vnějších okrajů. Tato nová hvězdná stanice slouží jako paprsek naděje, který všichni uvidí. Mladá Keeve Trennis vítězně prošla jejími zkouškami a je z ní teď rytíř Jedi, ale její mistr Skeer se velmi trápí. Něco je velmi špatně. Galaktická hranice. Byla jsem na misi předtím. Na tuctu misí. Akorát se to lišilo jednou věcí. Tehdy jsem byla padawan. Teď jsem rytíř Jedi a každý mě bude sledovat. Můj starý mistr mě bude sledovat. Budou všichni čekat velké věci, ale to je v pořádku. Síla je se mnou a já jsem se silou a blá, blá, blá. Bylo by o dost snadnější, kdyby ti dva aspoň na chvíli zavřeli zobák. Excelentní bok, Sirete! Díky, Tereku. Kotabi. Identicky svázané dvojčata, které záměrně sdílí tu samou brilantní mysl. Protože srovnávat se s více živoucími legendama je přesně to, co teď potřebuju. Čas na přistání, Jediko Trennis. Dřív mi říkal Keeve. Jsme téměř tam, mistře Skeere. Vystoupíme z hyperpohonu za 5, 4, 3, 2, 1. U síly. To je znepokojující. Nekecejte. Starlight zachytilo nouzové volání. Poškozené. Sotva se dalo rozšifrovat. Loď pod útokem v systému Kalzin. Přišli jsme, jak rychle jsme jen mohli. Nebylo to ale dost rychle. Hledaže? Cítím? Přeživší! Senzory indikují, že hlavní trup je pořád neporušen. Dostaň nás tam! Ano, mistře! Tereku, mohl bys vysunout dokovací roudu? Samozřejmě, ale my jsme Siret. Siret, jasně, omlouvám se, nemyslela jsem to, no stále si na to zvykám. Nenech se tím trápit, Keeve, Trennis, uvědomujem si, že je to těžké nás rozeznat. A teď dokončují i věty jeden druhému. Tohle se zlepšuje a zlepšuje. Plyn! Dýchače! Uvědomuješ si, co to znamená, Keeve, Trennis? Samozřejmě, že ano. Nihilové. Nikdy jsem jim nečelila, ale Skeer ano, v bitvě o Kur, kde přišel o svou ruku. Měli bychom se rozdělit, Jediko Trennis a Sirete zamířte k letové palubě, Terek a já prozkoumáme zbytek lodi, zůstaňte v pozoru. Vy také, ať vás provází, no však víte co, musím se zlepšit ve vyslovování té věty, nečekala jsem, že bude kouř tak silný, nebo tak moc štíplavý. Je to jako spadnout do červosího hnízda. My četli o nihilech, mistře Skeere. To rád slyším. Plně napustí loď plynem před naloděním a povraždí i vězně. Mistře Skeere? Něco je špatně. Co? My, Tereka, trápí ho mistr Skeer. Prožívá extrémní trauma. Skeere, je všechno v pořádku? Samozřejmě, že je, Trennis. Já... Skeere, mistře, co se děje? Soustřeď se na misi, Trennis. Už jste našli palubu? Ano, akorát ten kouř je silnější než předtím. Použij tedy sílu. Jo, jako by mě to nenapadlo. Co to s ním dneska je? Tak tedy, našli jste něco? Trennis. Jo, dalo by se to tak říct. Mrtvého hata. Had? V republikovém prostoru? Technicky vzato tento sektor se přidal jen před pár měsíci. Pointa ale zůstává.
příčina smrti? Můžete si vybrat mezi několika bodnými ranami nebo dírami po blástru. Plus má mrtvola první známky nagnolského jedu. Nagnol? Přírodní plyn, který dokáže rušit lodní senzor, je fatální dokonce i pro hata ve velkých dávkách. Není pochyb, že je to klíčový element nihilské kouřové clony. V skutku fascinující taktika. To zkus říct posádce. Nějaký přeživší u vás? Zatím ne, Trenis. Copak jste to našel, mistře Skýre? Jakousi plodinu. Možná ječmen. Hatové nejsou moc známi kvůli převážení obilí. Ale i dokonce hatové potřebují jíst. Nebo více pravděpodobně prodávat. Tuto sklizeň největšímu dražiteli. Spousta světů stále trpí od velké pohromy. Skvělá pointa. Utrpení jednoho je příležitost druhého. Terek oskenuje zůstatky. Možná pokud dokážeme zjistit, odkud pochází, když najednou se na ně spustí palba. Surikské čepele. Sirete. Odstřelovač. Terek je zraněn. Jak je to zlé? Budeme žít. Přišlo to odnikud. Měli jsme to vědět, že tam byli. Našel jsem tě. Jsem na cestě. Stejně tak já. Tohle musím udělat pěkně postaru, jako moji předci lovili první vlky. První vuk upustil svůj blástr. Zdá se... Nemám na tebe čas. Kdokoliv jsi, jak to, že tě nemůžu vycítit? Proč? Na poslední chvíli Skýr rozřízl Nihila. Ne. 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 Mistře, já... Ke všem farikům. Nebyl náhodou způsob... Jak odzbroj toho zbabilce? Myslíš si, že by byl mrtvý, kdyby takový způsob byl? Musíme kontaktovat Starlight. A nejsou teda žádní přeživší? Nihil byl zanechán na smrt, opuštěn svými kolegy. Ty zvířata nemají žádnou čest. Mistře Skýre, nesmíme nikdy snižovat naše nepřátele, bez ohledu na zrůdnosti, které spáchali v minulosti. Jsou to stále živé bytosti. Ano, maršálko Chris. Mluvil jsem neprávem. Budu ohledně toho meditovat. Síla tě povede. Mezitím Maru analyzuje data zprostředkované Jediem Terekem. Měl jsi pravdu, Skýre. Je to druh ječmene, specifický Vratixia renanicus. Původem pěstovaná na Tyféře. Je to klíčová ingredience bakty společně s Alazhu a Kavamem. Zázračný balzám, který nahrazuje Rijuv? Terekovi by se to mohlo hodit. Naše zranění jsou povrchové. To řekni medikům. Ty ti taky neuvěří. Podle našich informací žádné takové suroviny nebyly nahlášeny jako kradené. Můžeme jen předpokládat, že je náš přítel had koupil legálně. Jediná otázka zbývá, kde? Možná s tím můžeme pomoct, maršálko. Podle toho, co zbylo z navigačního droida, loď cestovala ze systému Sedry v době útoku. Malý systém v periferiích, dvě obyvatelné planety, samotná Sedry je z 90% pokrytá vodou, ale její soused Sedry Minor je velmi orný. Nějaké stanoviště, Maru? Kolonie založena před 12 lety, přesto od nich máme málo kontaktu. Tak to je čas je naštívit. Skýre, ty a Jedi Sirit poletíte na Sedry, zatímco Jedi Rvoch a já přivedeme Ataraxi, abychom zajistili hadské plavidlo. Kancléř Soch bude chtít určitě vědět, jaké klany porušují sankce obchodování v republikovém teritoriu. Já půjdu se Skýrem. Ne. Ale mistře, ty počkáš s Terekem. My nepotřebovat asistenci. Už je rozhodnuto. Ať nás síla provází. Je to potřeba. Nic na tomto není v pořádku. Vůbec nic. Sedry Minor. Loď, loď, vy jste Jediové. Ano, ano, to jsme maličký. Nejste tu vítáni. Nejsme vítáni? Nemáme žádné špatné úmysly, občané. Sulman, Sulman Kalo. Vaše úmysly nejsou pointou. Nic nepotřebujeme od republiky. Tohle je nezávislá kolonie. Ano, specializují se na vratixiánský ječmen, jak vidím. Mimo jiné taky. Přesto proč vy, Jediové, zrovna ze všech lidí byste se měli zajímat o naši produkci? To jde mimo moje chápání. Podívejte, nechci vás nějak urazit, ale my se o sebe dokážeme sami postarat. Ahojky. Jsi tady? Potřebuješ pomoc? Haló, jsme tady, abych vám pomohli. Viděl to ještě někdo jiný?
Terek a Siret byli zraněni a já... No, nevěděla jsem, co mám dělat. Měla si mi to říct rovnou. Zastavila bych Skýra od náštěvy Sedry. Omlouvám se. Já ho takto nikdy neviděla. Vůbec se neovládal. Prostě jen tolik hněvu. Ne, já se omlouvám, Kýv. Skýr nebyl od kůru stejný. Nejsi na vině. Měla jsem naslouchat písni síly a uvědomila bych si, že... Jedi Korvo! Nevím, co se stalo, maršálko Kriss. Prostě najednou zakřičel. Ne on. Oni. Tereku, jsou to tvá zranění? Jsi v bolestech? Ne. Je to Siret, mistryně Kriss. Něco hrozného se mu stalo. Kriss Kýrovi, požaduj okamžitou odezvu. Maršálko? Je s tebou Siret. Siret? Vlastně ne. Kde? Mistře Jedi, počkej. Sirete! Cože? Sirete! Kde jsi? A pokračování se dočkáme zase příště za necelý měsíc. Synopce zní, Jedajka Kiwi nebude nikdy stejná, až se postaví hrozivé pravdě na Sedry Minor. Jestli padne ona, tak padne i Republika. No musím říct, že zatím ty High Republic komiksy se moc nepředvedly. Co jsem tak slyšel, tak knihy jsou na tom mnohem lépe, takže se těším, až se k ním dostanu. Je to zatím takový OK a tenhle ten díl už byl o něco lepší, ale pořád mi přijde, že jsou tam zbytečné části a zbytečné hromady textu, které by tam nemuseli popisovat tak detailně, co se děje. A možná je to trošku zbytečně moc postav na to, že se má jednat o minisérii o nějakých 6 číslech. A mělo by se to spíš podle mě zaměřit víc na ty jednotlivé postavy. No, uvidíme, co nám ukážou příště. Zatím moc nám nepředvedli tuhle tu éru a co je pro ní tak nějak hodně specifický, a to jsou ti nihilové a to prozkoumávání nových planet, což mi přijde jako škoda. Každopádně i tak je to celkem komiks, který si dokážu užít. Dejte mi vědět, co si o tom myslíte vy, jak se vám líbilo mé zpracování a tento komiks a jestli se těšíte na další díl. Budu velice rád za jakoukoliv odezvu. Nezapomeňte dát lajčík nebo napsat nějaký ten komentář. Hodně by mi to pomohlo, pomohlo by to algoritmu a tak podobně, aby se to dostalo k dalším Star Wars fanouškům, jako jste vy. Úplně nakonec nezapomeňte dát odběr a zvoneček, aby vám neutekly nejnovější videa. Taky nemůžu zapomenout poděkovat mým úžasným členům, kteří se přidali, aby podpořili tento kanál a měli za to nějaké výhody. A já si jejich podpory extrémně cením a díky moc, fakt to pro mě hodně znamená. A díky vám se těm videím můžu věnovat mnohem víc. Mějte se a vidíme se někdy příště. Zdarec.